Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravím vás od primakrásky Broničky Srdíčkové. Bronička už je tady zabydlená v pokoji Maxíčka, velmi vás všechny zdraví. A chtěla vám říct, že ona má za sebou takovou jakoby velmi vážnou minulost, protože do útulku přišla s poraněným hrudníčkem. Řítí se za mnou midíček srdíčkový. A chtěla jsem říct, že jsem vypozorovala i Broničku, jak se tady válí po zemi. Jak tady spokojeně prostě na koberečku se válí, nožičky nahoru a jak je vlastně šťastná. A v podstatě máme za sebou velkou dlouhou cestu útulkovou. Přišla s poraněným hrudníčkem, dělohu neměla v pořádku a opravdu měla spoustu polámaných žeber v rámci hrudníků, potrhaný svaly, všechno bylo přirostlý k plicí, muselo se na klinice odpreparovávat a situace nebyla jednoduchá. Poté jsme řešili takovou jakoby rýmu, která se nám stále vracela, takže prodělala i CT vyšetření hlavičky z toho důvodu, že jí teklo z jedné nosní dírečky a krom naplněných dutin se nic nezjistilo a pak, jak to přišlo, tak to ustoupilo. Možná pomohlo i to, že se ty dutiny uvolnily. A dneska je z krásné Broničky, která tamhle vzadu leží, lehoulince, opravdu lehce opatrná kočička. Je z ní zdravá kočinka, nechci to zakřiknout, ale máme z toho radost a budeme doufat, že najde i nový domov v bytových podmínkách. Takže určitě bychom to holčičce přáli a Broňka vás velmi všechny zdraví, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.